Ahoj, tak my jsme dneska v Singapuru a já tady natáčím v čínský čtvrtí takový menší video o nejlevnější michelinský restauraci na světě. Takže my se tam jdeme teďka podívat a já vám ukážu, jak to jídlo vypadá. My se teďka jdeme podívat na People's Complex Park, což je taková ohromná budova, která je strašně známá jakoby Instagramem, je to Instagramový spot, tak se tam jdeme podívat a nafotit pár fotek. A pak půjdeme tady do indického a do čínského chrámu a zároveň navštívíme i nejlevnější michelinskou restauraci světa. Tamhle to je takhle ta budova. My jsme se s Verčou odtrhli a jdeme tady nahoru na parkoviště. Podívat se na další výhled. Na podívat budovu. Se na další výhled, ale není to jenom budova, protože tady odsaď uvidíte i jakoby hodně baráků tady v Singapuru. Třeba tamhle takhle před náma. Ten výhled na ty mrakodrapy je krásný. Jsme dorazili na místo, nečekejte o toho tolik, ale tohle je Instagramový spot, kvůli kterému jsme se našli podívat s Verčou. Tohle místo se jmenuje People's Complex Car Park. Je to tahle ohromná rezidenční budova, kde bydlí hlavně čínská populace tady v Singapuru. My se teďka pojďme podívat do čínský čtvrti. Mimochodem v čínský čtvrti je ohromný indický chrám Sri Mahaman Temple, který jsme navštívili v Kuala Lumpur, ale tenhle by měl být ještě větší. Takže jdeme tam a potom jdeme do Hawker Chan, což je nejlevnější michelinská restaurace na světě. Jídlo si tam můžete dát za $5. Takže to je čínská čtvrť a Singapur. My se vracíme zase dolů a jdeme prozkoumávat čínskou čtvrť. Všude tady v Chinatownu je ohromná spousta jídel, máte tady spoustu míst, kde se najíst a tak, ale my se tady procházíme okolí a chceme jít do té vyhlášené restaurace, aby jsme si dali první michelinské jídlo v našem životě. Nejlevnější michelinská restaurace na světě a tady je výběr jídel. Tak my jsme v restauraci, která se jmenuje Hawker Chan, je to nejlevnější michelinská restaurace světa a tohle jídlo je to, co dostanete za $4.50. Není to žádný fancy food, je to prostě klasický obyčejný jídlo a tady máte výsledek toho, co dostanete. Zkoušíme kuřecí s nudlema, to se dala Verča. A já mám kuřecí z vejží. Když tahle restaurace dostala michelinské ocenění, tak ani potom nezměnili ceny, proto tady je tolik lidí a je to strašně známý dneska. Tak já jdu poprvé ochutnat tady to michelinské kuře. Tohle byl Hawker Chan, pokud budete mít možnost, tak se sem určitě zajdět podívat. Dneska už to je spíš taková turistická atrakce, ale jídlo je úplně úžasné.